Tak, štíhlý břeteno Bohemie je hotové. Tam jsou květní pupeny na konci větví, takže pokud se tam něco urodí, ohne to tu větvičku do pozice, kterou potřebuju. Pokud jsem něco opomněl nebo se mi časem přestane líbit, tak samozřejmě můžu kdykoliv skorigovat. Co jsem dal pryč, už nevrátím, takže to je v tuto chvíli všechno. No a přejdeme na jiný stromek. Tentokrát to bude Gloster, který nám drží tvar naprosto dokonale. Má několik výhonů, které potřebujeme skorigovat. Ano, tady je to vidět, tenhle, toto. Jo, možná ještě trochu tu špičku, protože to jde do zbytečných výšek. A kdyby to tam obrostlo jablky, tak se to ohne. Nebude to vypadat dobře. Takže vezmeme si tentokrát trošku jiný zařízení a zase si hlídáme vnější pupen, ano. Tak, tam kam nedosáhneme normálně rukama, tak to uděláme tímhle. Tady bych to mohl dost brutálně zkrátit a z toho silného hlavního výhonu udělat slabší, nechat tady tento. Takže to tak udělám. Tak. Stromek trošku přibrzdím v růstu. Tak. A zase, tohle to je šéf, jo? Tohle to je hlavní výhon, který potom poroste. No tady je to jednoduché a jednoznačné. Tohle vlčka zrušíme úplně. Tady toho vlčka zrušíme taky úplně. Nebudeme z něho dělat větev. Tak. Tady toho vlčka taky nepotřebujeme. Zrušíme. Ale to si vezmu pohodlnějším způsobem. Udělám to takto. Tak. Rány nejsou velké, takže nebude třeba je ani ošetřovat, zahojí se bez problémů. Gloster letos má hodně nasazeno na květ. Měl by být velmi dobře obrostlý. Tak, tady nenecháváme takové škaredé konce. Vytáhneme si kudličku. A když už nám to ty nůžky nevzaly a ránu zahladíme. Líp se zahojí. Tohle se dělá automaticky a vždycky v případě, že rány děláme pilou, teda když větve odřezáváme pilou. Tak, no, tady máme zbytečně silné výhony, tady je spousta květních pupenů, takže to vyřešíme velmi jednoznačně, jednoduše. Tohle nepotřebujeme, necháme větev takto. Tohle to je vlk, který tu taky není nezbytný. Ty silné výhony by šly potom do silného růstu, takže já raději nechávám ty slabší, zase opět nechám vnější pupen, střihnu to tak půl centimetru, centimetr nad podle průměru větve. No a to je všechno. Tak. A Gloster má, řekl bych, ideální podmínky. Ještě tady nám něco zbylo. Tak. Tady blbě vidím. Takže necháme to na tenhle vnější pupen. To taky asi mělo být původně štíhlý vřeteno, už si to nepamatuju, ale tenhle růst je akceptovatelný a uspokojivý, takže tady ještě tohle, tak, a tady ještě toto, tak, novnější pupen, který se mi víc hodí. I když, no, nechám to, protože tady je spousta pupenů květní, jak bych to šmyknul tu a nechal to růst takhle. Tak, a druhý díl máme za sebou. Příště se vrhneme na dolní zahradu. Tady se koukáme
Na strom, který jsem zanedbal dost brutálně, je vidět, že mladé výhony jsou už ve stáří asi 5-6 let. Jde o jadrnici moravskou, naprosto úžasný stromek s naprosto skvělými jablíčky. Takže tady mě čeká spousta práce a tohleto natáčet nebudeme, tohleto se podíváme, jak je to before, to znamená před ošetřením a potom až po ošetření. Tím končíme druhou část a děkuji vám za pozornost.